Ahoj, vítám vás u dalšího videa. Konečně jsme se dostali se zbraněma i ven na testování. A dneska bych vám chtěl představit jednu z inovovaných zbraní od španělské značky Cometa. Jedná se o klasický model Cometa Fenix 400, ale v provedení Ultra Short Carbine, to znamená USC, s krásnou ořechovou pažbou. Jedná se o klasickou pružinovou vzduchovku, ale v výkonu 24 joulů. Kdysi jsme je brávali v 16 joulech kvůli limitu, který byl u nás daný zákonem. Teďka už můžeme jít do plného výkonu, to znamená 24 joulů, který je určen i pro španělský trh a pro ostatní trhy, kde je tento výkon povolen. Novinkou u této zbraně je kratší vlastně hlaveň, která je zakončena moderátorem zvuku. Samozřejmě ten zásadní zvuk při výstřelu u pružinovky vychází z nárazu pružiny, ale i tak to dokáže ten zvuk určitě zpříjemnit a není tak, jak bych to řekl, zvonivý asi. Je trošku tlumený. Máme na tom umístěnou optiku Zephyr od Valiantu 6x24x50. Je to jedna z těch vyšších řad optik, takže vyzkoušíme si, jak tato zbraň střílí, jakou má přesnost. Budeme střílet na 30 metrů venku z opory, takže uvidíte, co se dá s takovou zbraní nastřílet. Dále, co je na této pažbě unikátní, nebo ne unikátní, ale nové, je nastavitelná lícnice, která určitě zpříjemní tu střelbu. Nastavuje se pouze pomocí 2 imbusů a potom můžete s ní posouvat nahoru a dolů. Samozřejmostí u této zbraně, jako u všech zbraní značky Cometa, je automatická pojistka, která se vždycky zajistí při nátahu a je to velice příjemné, protože vy si potom jenom prstem odtlačíte a můžete střílet, takže je to intuitivní a nezapomínáte to. Moje specialita je při výstřelu, to určitě znáte z videí, zapomenout zmačknout pojistku a potom se k tomu vždycky vracím. Tady se mi to nestává, protože ta poloha u toho palce, to je prostě tak intuitivní, že to vždycky zamáčknete. Spoušť je nastavitelná, je dělaná z odolného polymeru, což mi taky vyhovuje, protože několikrát nám, ne že by nám spadla vzduchovka, ale prostě určitě se stane, že sklouzne na zemi a může spadnout na nějaký kámen a když je tohle z nějakého odlitku, vlastně tak ten lůčík může prasknout. Když to z toho odolného polymeru se to nestane, není tak studená ta spoušť a mě se ovládá dobře. Jo, tím, že se dá nastavit, tak je všechno OK. Na vrchu je klasická 11ková rybina, takže tam můžete umístit jakýkoliv puškohle s 11kovou montáží. Vzadu samozřejmě gumová bodka, aby vás to nebolelo při tom zpětném rázu těch 24 joulů. Už sami uvidíte, že ten zpětný ráz je větší, i ta rána toho výstřelu je větší, ale zase my to budeme testovat v ráži 5,5, takže je to i na nějaký lov drobných škůdců a na nějakou destrukční střelbu. Jo, takže u téhle ráže výkon 24 joulů určitě doporučuji. Takže pojďme si zkusit zastřílet s touto vzduchovkou od španělské firmy Cometa. Je to model Fenix 400 USC. Je to trošku upravený model z té klasiky Fenix 400, který má krásnou ořechovou pažbu, má nastavitelnou lícnici, což je výhoda při té střelbě. Má ale zkrácenou hlaveň a má na tom moderátor hluku. Uvidíme, co to s tou zbraní udělá, co se přesností týče. A výrobce nám říkal, že by to na přesnosti nemělo jít vůbec znát. Já mám trošku obavy, ale uvidíme. Možná, že budeme milé překvapení. Zkusíme jako obvykle nastřílet 5 terčů po 10. Potom vám ukážeme v podstatě jako nejlepší, ten nejprůměrnější terč, abych to správně řekl. Nebudeme se snažit vybírat ten nejlepší ani ten nejhorší. A výhodou pro mě je, že tu je automatická pojistka. Někdy to je nevýhoda, jak už jsem říkal v některých videích, že vlastně vždycky to potřebuje odjistit, ale zase víte, že když k tomu pustíte děti nebo nějakého neskušeného střelce, tak víte, že při každém nabití on to má prostě zajištěné a že nedojde k nějakému náhodnému výstřelu. Tak pojďme na to. Máme ji v ráži 5,5, budeme střílet s dost těžkýma diabolkama Jumbo Heavy. Chtěli jsme to vyzkoušet na těch 30 metrů s těma těžkýma diabolkama a uvidíme, co to udělá.
Zase při tom nabíjení je potřeba si najít nějaký způsob, jak si to ulehčit. Já v tom sedě to prostě nabíjím, tady ty vysokojoulové zbraně nabíjím 2 rukama. Střílí mi to trošku na terč, ale pro nás není důležité, kde to střílí, jako myslím to umístění, jestli do terče nebo na terč, důležitý je ten soustřel. Vidíte, že mám vždycky zajištěno, musím promáčknout. Střílíme s diabolkama JSB, ale jak jsem říkal, s ultra těžkýma diabolkama, což pro tu pružinovku není nic lehkého. Střílíme venku, takže tam může být pořád nějaký vliv počasí. Dneska trošku fouká, což samozřejmě na ten soustřel bude mít vliv, ale chceme vám to ukázat v reálných podmínkách. Jo? Nechceme to nějakým způsobem zkrášlovat ty výsledky. Ať nám potom neřeknete, že jak to, že jste nastříleli tak perfektně a já to nedokážu. Tak u nás to tak určitě nebude. Člověk si ji pěkně zacvičí, když takhle střílí, protože ten odpor toho nátahu u těch 24 joulů už je značný. Jako pro dítě bych to asi nedoporučil, jedině v případě asistence při tom natahování rodiče, anebo to musí být nějaký silný kluk, který to zvládne. Ta pojistka je super. Vidíte, že ten hluk, asi jde to slyšet i na našich mikrofonech, že ten hluk není nijak velký. Tak dáme ještě poslední 2 rány a půjdeme se podívat. V tom sedě s oporou to ještě jde, i když jste venku v nějaké přírodě, záleží opravdu na tom větru. Na těch 30 metrech už se to může projevit. Obzvlášť v lese, kde to profukuje celkem nepředvídatelně. Tak pojďme se na to podívat. Tak pojďme si ukázat nějaký průměrný terč, který máme. Máme jich celkem 5 a to znamená, máme za sebou nějakých 50 výstřelů. Ze začátku jsme tu zbraň nastřelovali a vždycky tam byl nějaký úlet, to nebudu tady nějak lhát, protože za prvé to počasí dneska není ideální a za druhé není ideální to, že tu na nás sedá strašně hodně komárů při té střelbě. Teď jsem si udělal takovou drobnou výmluvu, ale pojďme se podívat na to, jak jsme stříleli. Takže třeba tady na tom terči byly ty první 2 rány byly nastřelovací a potom jsme měli soustřel tady, kde vidíme, že je to zhruba na ty 3 prsty a tady toho výstřelu jsem si vědom, že jsem strhl. Takže tohle si myslím, že při střelbě 24 joulovou pružinovkou, klasickou, bez nitropístu a s opravdu těžkými diabolkami,
je dobrý nástřel na těch 30 metrů v přírodě. Uvidíte, že když si to odladíte, vyberete si to správné střelivo, tak se určitě budete dostávat kolem desítky všechno. Jo, to nebude problém. Je opravdu nutné si ale vybrat trošku lehčí to střelivo a hlavně i lepší počasí, než je dneska, abyste docílili lepšího nástřelu. Můžeme si i drobnou destrukci, takže i ta zbraň na 30 metrů dokáže vlastně klasickou diabolkou, žádnou destrukční diabolkou, napáchat takovou paseku, prostřelí to dřevo a vlastně zůstává nám to potom v tomhle dopadišti na kuše, které je na extra silné kuše, takže aby to neproletělo, opravdu ta diabolka se v tom zasekne, ale dřevěnou nebo takovou překlíšku to v pohodě prostě proletí skrz ta diabolka. Jo, a říkám, bylo to na 30 metrů, takže na nějakých 15 metrů ta destrukce bude mnohonásobně větší. Takže dneska jsme si vyzkoušeli nový model od španělské značky Cometa. Co bych na tomhle modelu vyzdvihl, je určitě jeho krásná ořechová pažba, která se perfektně drží i díky laserování tady ze strany a vlastně v místě předního úchytu, kdy se to pohodlně drží, zbraň vám neklouže. Měl jsem trošku strach z kratší hlavně, ale při té střelbě se to vůbec neprojevilo. Nastřelili jsme podle mě na těch 30 metrů v dnešních podmínkách dobré výsledky. Určitě bych doporučil si brát lehčí diabolky a vybrat si ty správné diabolky od firmy JSB, ale vyzkoušet si více druhů. Hodně to ovlivní přesnost střelby a dalším pozitivem je ta automatická pojistka, která je v perfektním místě a vždycky si na to vzpomenete, vždycky to pohodlně odjistíte. Je to opravdu rychlé. Na co bych upozornil, díky toho moderátoru zvuku vlastně tady nemáme světlovodná mířidla na té zbrani, takže určitě doporučuji zakoupit optiku, stačí klidně základní Valiant Lynx 4x32, 6x40, bude se vám pohodlně střílet, hlavně na vzdálenost 20 a více metrů střílet mířidly. Ta střelba nebude přesná, je to spíše potom na destrukci, ale ne na terčovou střelbu. Toho puškohledu si to můžete přiblížit, vidíte výsledek té střelby a je to pohodlnější. Jak říkám, je to pružinovka, takže ten zpětný ráz tam nějaký je, ale větší dítě při dozoru to zvládne. Jediný problém může být ta nutná větší síla při tom nátahu, ale velký rozdíl mezi pružinovkou a nitropistem já tam nevidím, možná v tom zpětném rázu tam je rozdíl a v té přesnosti bude taky nějaký rozdíl, ale za cenu, v současnosti se tahle zbraň na e-shopu Ballistas prodává za nějakých 7290 korun, což při téhle ořechové pažbě a při tom zpracování a při dnešních cenách samozřejmě taky si myslím, že je perfektní cena, vřele ji doporučuji jak na chaty, tak na zahradu, tak pro naučení střelby pro děti. A je to super zbraň a určitě vám bude sloužit dlouhá léta a bude bezproblémová.